Takže čau lidi, já jsem Házik a chtěl bych vás přivítat u tohoto videa. Je to další díl z naší série Industrial Craft a je tady se mnou někde replay. Jo, čau. Kde seš vůbec? Já jsem prohlavný. Jo, tak já zatím seznámím s novinkama, co se tady stalo, protože my jsme dlouho docela nenatáčeli. Ježišmarja. Jsme dlouho docela nenatáčeli a udělali jsme tady pár změn. První velká je, že jsme to úplně zvětšili. Sami vidíte, že prostě i tady ten vchod do té modrého manufaktury je ještě už baráku. A tady si v dnešním díle postavíme takové, jak se to jmenuje? Rozstřiďovač. No, třídičku. Třídičku. A ještě jsme udělali novou, jakoby, podlahu v tom podzemí. No, celkově jsme tady nějak, jakoby tohle celý jsme zrušili. A dali jsme si to ven, aby to bylo vidět hezký. Aby to nebylo tady dole, protože tady už se pak nedalo pomalu chodit. A to máme vlastně tady. Hnedka tam doběhnu. To je vlastně tady. A tady je vlastně to přepalování a my už to tady máme jakoby postavený, připravený na to, že sem budem dávat, jo, sem takhle. Sem do téhle z té truhly budem dávat věci, které vytěžíme. Pak oni se přepálej tady v tomhle tom, jakoby, nevím, jak bych, na téhle tý lince se přepálej. Půjdou sem do téhle tý bedinky a tady vlastně se budou rozstřiďovat, tady už to máme předpřipravený stříbro, cín, zlato a takhle. Takže tohle si postavíme v tomhle tom díle. Takže my jsme k tomu mohli něco říct. Bude to jednoduchá redpowerová třídička. A jakož tady Bullcraft není, tak jdeme z tady toho. Kdo koukal na Nargona, tak ten to tam měl líp provedený. Ale já myslím takovou malou, což nám asi bude stačit, ne? Jo, to určitě bude stačit. My už jsme si ji postavili jednou, aby jsme věděli, jak to bude vypadat. No. A je to úplně lehký, prostě tady přes ten, nevím, jak se to jmenuje. No, jak se to jmenuje? Tohle to, co ti vyváží. To co? Tohle černý. Ten transporter. Jo, přes transporter to sem pojede do nějaký věci, která vám to rozstřídí podle barev. A pak to jenom navedete na ty truhly. No, ta věc se jmenuje sorting machine. Jo, to je toto asi, co? Jo. Jo, a tam pak se budou dávat ty věci. To vám ještě ukáže replay. Jsme tady dneska bez Mudryho, protože ten si stěžoval na to, že jak vyšla ta nová 1.3. Že se mu s tím něco děje, nebo co? Vůbec nevím. A tak to je jedno. Třeba od příštího dílu tady možná bude. A ještě jsem vám chtěl říct, že na našem blogu je napsaný, že... No já vám to řeknu, takže tam nemusíte už chodit. Ale že od 8 hodin, bylo to včera i předevčírem, je živej chat na Facebooku. Taky důvod, proč si nás lajknou na Facebooku. Protože prostě živej chat s náma tam bude, včera jsem tam byl já a Modry. Možná tam dneska bude replay, nevím, já tam budu určitě. No. Ale každopádně dneska to bude asi jediný, hele, už mi došel ten backpack, takže si ho půjdu nabít ještě. Je to nejspíš poslední šance, protože si myslím, že když jsme to nezmínili ve videu, tak to vědělo strašně málo lidí a skoro nikdo tam nepřišel. No spíš prakticky nikdo. A tohle, co je tohle za kabel? Tady to, jmenuje se to Blue Alloy Wire. Najdi si to v tom, těch receptech, jak si to kraftí. Vlastně je to redpowerový kabel, který se používá jakoby na redpowerový věci. A jak se to píše? Blue Alloy s dvěma L. Fire. S dvojitým L. Jo, jasný, takhle se to. Zvolný a tady je Blue Alloy Ingot. A vlastně tady si dáme battery box. Což je něco jakoby MFEčko nebo MFSUčko. Tam se nám bude skladovat elektřina. Ze solárních panelů. Jasný, tady takhle to bude nabíhat. Já si rychle ještě skočím pro ten jetpack, nevím jak se to jmenuje, jetpack.
A ještě se kouknem, protože něco na střeše máme přistavenýho. Že jo? Jestli jste to... No. Jo, ty jste Jo, já ještě... jsem to zničil Jo, vlastně. dobrý. Tak ještě tady můžu ukázat tady to. To je vlastně automatická přepalovna na gumu. Ještě tady není modrý. Hnedka bych tam měl srandu. Ale prostě je přepalovna na gumu a funguje to prakticky stejně, že tím transformátorem to převedete do toho, co přepaluje tu gumu a pak do nějaký čestky, kterou chcete. Nic těžkého to není. Jo, my to máme No, vlastně všechno na jeden redstone obvod, což taky není nic těžkého, stačí někde udělat ten okruh, tady ten, a pak už to jenom navádět do těch transformátorů. Jako to máme tady, my to máme z jednoho, že jo, takže vlastně bohatě stačí pak to všechno zapnout najednou. Jedna páčka vlastně to všechno zapne, takže to je paráda. teda postavíme i solární panely, repowerový. To mám tady kvůli tomu, aby jsme vlastně přivedli nějakou elektřinu No, do toho battery boxu, aby se nám to rozstřiďovalo. Tohle je takový docela pěkný kabel. no. A udělám si a tady je dobrý, že tady těch solárních panelů musíte mít u každého solárního panelu kabel, aby vám z toho tahal elektřinu. Ale u tady těch můžete mít jenom na jeden a ze všech vám to bude tahat elektřinu. No tak to je dobrý. To je To se mi výhoda, to tady zdá můžeme mít lepší. prakticky přes celou střechu, ale ono to stačí trošku asi, co? No, dává docela dost elektřiny. Teď nám to zrovna nedá nic, takže si to teď asi jen tak nevyzkoušíme. No. Ale ještě udělám tu třídičku. A vlastně jakoby se nahoru sem dáte barvu, jakou chcete. A sem dáte někam tu věc, kterou chcete rozstřiďovat, a pak si tady tu spodní vlastně jakoby trubku nabarvíte tím, kam to chcete dát. Nic těžkýho. Jo, barva. Tak ještě vám ukážu, jak se dělá barva. No to, jak je tady ta novinka, no já nevím, jestli to je novinka, ale prostě když tady máte ty recepty, tak je to prakticky lehký si to jenom takhle najít prostě. A tady máte prostě kolik chcete barev, jak se to takhle, že se to dělá. A takovýhle. To pak musíš nějak natřít tím štětcem nebo tím válečkem. No. No, tím štítečkem to pak natřu, no. Normálně jenom na to klikneš právem, jo. Jo. No takže ještě k tomu to není nic těžkého prakticky. Jo, abyste viděli ten princip toho, jak to přivést. A to musíš přivést ze spoda vždycky, jo? Nebo můžeš i ze zora? To je jedno. Myslím, že to je i ze zhora. Jo? Dobře. Takže je jedno, kudy tam tu elektřinu přivedete. No vidíte, a tady už tady replay dal žlutou barvu. Dávám modrou. Tady už modrou. A jak to tam jako děláš? Jak to tam dáváš? Jenom klikám levým, to se vždycky změní barva. Jo, aha, hustý. Tak jsem tam dal někam bílou. Jo, Jo, tak to si to tady změň. zase. No, oba tady bílá. Tak. Už by to mělo fungovat. Jo, ještě je tomu na sousedcíky. Takže vlastně si tady můžete, tady je hodně velká škála, ne, zase jsem to překlikal, hodně velká škála barev celkem. No dobrý. A pak už jenom tam nahoru, nebo já nevím přesně kam, vyskládáte vlastně ten předmět, ty předměty, které chcete, jak by se vám to rozstřiďovalo. Počkej, kde máme cín? Tohle je cín. Cín je modrý, že jo? Jo, modrý. Jo, ty už A máš tady cín. je asi Cooper, že jo? Železo, černý. Já mám železo, tak. Ty nemáš tam To tam černou? nedávej. Proč ne? To tam nemusíš dávat. Jak ty se tam nemusím dávat? To se ti tam automaticky pojede. Aha.
Takže tady to musím nabarvit. Čím? Nebo, ne, počkat. Jo, Kupra ještě ano. Nemám. Já už si tam hodím Cooper. Ne, to je ty. Jo. To je vlastně to na bílý, my jsme nevěděli. Asi tam hodím Cooper, normálně to napíšu. No, no. Jsem tam chtěl dát čistý, ale tak to je jedno. Já půjdu asi rychle něco natěžit. Abych to rovnou mohl ukázat, protože vlastně vůbec nic nemám. Mám torčky, tak rychle něco natěžím. Aby jsme si to rovnou mohli předvíst. Tady vlevo teď nemůžu, protože tam máme ty, tu vodní elektrárnu, takže musím někde až tady. A nevím, třeba tady začnu kopat. No, i rád. To nepotřebuji zrovna, potřebuji. Tak tady to vytěžíme, nevím, jestli vidíte, tak vám to radši tady rozsvítím. A už tady mám silver. Stříbro tam taky máme, že jo? Máme, máme. Aha, já nemám nabito, tak nevadí. No, dobrý. Takže vlastně tady říkáš replay, že je 1.2.5 ještě, furt to jede. No, furt ne, no, 5. Protože to, Fortune, který je už docela jako vzácnost na 1.3. Je no. To je pěkně drabný. Ale tak jsou tam menší levely, takže... No jasný no. Je to, se to tím vyváží trošku. Nejvíc než to na ty 1.3 ta... Na ty knížky potřebuješ ledr. To... No jasně no. Takových kravce jsem musel zabít. Kolem 60. Tak mi docela vidí, jak změnili to... strukturu Gravel. Jo, aby, ta, ta je hrozná no. No. Tak jsem to líbí daleko víc. Teď nevím kudy, já tady. Tak si zase nasadíme jetpack a poletíme. Tady, dobrý. Tak si ukážem rovnou teda. Jak na to. Já teď ne, budu muset asi. Nevýhoda tady toho redstone obvodu, že když odejdem, tak to. Tak se vypne. Což nechápu, proč se tak děje. Ale kde je ta páčka? Jo, tady vlastně. Já dobrý, už to funguje. Takže vlastně sem si dám. Už to máš zapnutý? Jo, už se nabíjí ten baterie. Jo, tady vidíte, jak se to nabíjí. Teď jsem na to dal redstone, to je jedno. A vlastně já si sem dám to, co jsem vytěžil. A ono mi to tady bude přepalovat sem. To už znáte, to už jsme vám ukazovali. Nějaký let. A pak to najde sem. Do téhle z té čestky. S tím si můžete pohrát. Vidíte? Tady se to objeví. A teď to pojede tady. A tady, tady se to změní podle té barvy. Jo. Ono by to mělo i změnit jako barvu v té... Počkat. Počkat, vrací se jí to zpátky, tak tam máš nějakou chybu. Ty tady máš černou tutu. A teď? Teď už by to mělo fungovat. Ono by to mělo změnit barvu i podle toho, jak to jede. Jo, vidíte, je žlutá. Teď si může najít žlutou a stříbro tady. A pojede to sem. Tohle je takový docela ulehčení, že vlastně tam jenom naházíte a pak jdete, otevřete si, co chcete, chci železo, tak si půjdu sem a vezmu si tady železo. Tak. Akorát je to docela špatný u těch dí. Co, co je špatný? Když je otevřeš, tak si tě to nezavřou. No jo. Tak to, že si zavřou. Jo, my tam no, máme. Tím retlo povodem. To je tak, to je jedno. Jo, já jenom, že... Je to takový divný.
Aspoň se nemusím otáčet, když to chci zavřít. A co bychom si ještě ukázali? Tady máme už to. Ten U-Mater. Tak bychom si mohli udělat nějaký diamant, oni tady byli nějaký. Nebo... Jo, tady jsou tohle. Já to viděl, že tady někde jsou. Je tady, pade... cože? To jsi tady trošku hrál, ne? No, trošku. On tady už chvíli byl. Já vím, že když jsem tady byl asi... Nevím, pár dní to je. Tak jich tady bylo sotva 15. Ale víš, co bychom mohli? Zapojit si MFSUčko. To bychom mohli, no, protože je to mnohem lepší, ale aby nám to nevybouchlo. Už máme krásně no, tak... 86 diamantů. Ty ho uděláš? Všechno na ty diamanty? Co? Jo. Všechno na... Jo, tak to si moc kvantový brnění neudělám, co? Ale tak na, tady máš dva. No, to dík, jo. A tak si pohraješ ještě jednou. A hele, kvantový brnění, to nech zas na příště. Jak se vůbec dělá? Tam potřebuješ U-Mater. Ne, Iridium. Aha. Jdeš tam. No, ale zas na... Aha. No, tak pojď zapoj to MFU, ne, MFU. Jo. MFU, nevím, já se v tom nevyznám, to je strašně těžký. Chceš někdo zapamatovat. Co se to jmenuje? Jak se to jmenuje? MFSU. MFSU. Jo. Tak potřebujeme tyhle ty Lapatron krystaly. Tak ty už jsme tady dělali jednou. Co ještě potřebujeme? Ten Advanced Machine Block. Jo, tohle no. Se dělá, že dáte takhle tři ty a vznikne nám tohle, pak to hodíte do kompresoru. Co ještě tady máme? MFE, tak to jedno si vezmeme MFE, ne? Prosím. Jedno MFE si vezmu na tom MFSU, ne? Jo, určitě. Ty to uděláš, ty jsi v tom rychlejší. Hotovo. To už máš, jo? Jo. A máš i ty HV transformery a takovýhle? Jo. Dobře. A máš klíč? Range. Jo. A tak co dáme pryč, tohle nebo tamto? Já bych dal tohle, ne? Kvůli tomu... No, vždyť tam moc energie není, no. Tak. Přesně. A počkej, já tohle to radši vypnu. Protože zrovna bych nechtěl, aby nám to vybouchlo. Aby nám vybouchl mas fabrikátor. Já si budu potřebovat... Ty to uděláš nahoře ty transformery nebo dole? Tady dole. Tak já se tady trošku rozkopu, abych tam viděl. Ano. Aby... Fanoušci všechno viděli. Já dojdu si pro MV Transformer. Neradně, co dělám za kamerou totiž. Cože? Nic, že neradně, co dělám za kamerou. Za to mě strašně tady kluci hejtujou vždycky. Ježišmarja, nemusí je všechno před kamerou. Jo. A tak jo. Vždy. Tady vidíte, jak to vlastně máme vespod zapojený všechno. Nevím, proč tady jsou schody, jako teda zrovna. Jsi tady jenom přidával sváču, ne? No, on tady chytal toho vlka. Jo, no, vlastně vlka. Jak po chudákovi celý večer šel. Jsme normálně, jsme jednou hráli. Takhle večer jsme si řekli, že si zahrajem a replay si ochočil vlka. A Mudry ho nějak bouknul, nebo co? A ten vlk furt po něm šel. Chudák Mudry, ten úplně strachy se málem počural z toho, tě. Postavil si bydílko, prostě byl skoro u stropu. A ten vlk tam furt pod ním. A furt tam chudák na něj vrčel tam furt. A Mudry se nemohl hnout z místa. Počkej, ty jsi říkal, že to uděláš dole, tak proč jsem to tady ničil? No jako já si myslím, že... Ty jsi myslel jako nahoře to, víš, jako mu patrovejš. Aha, já jsem myslel nahoře, jako takhle nahoře. Au. Jo, sorry. Díra. Jo, dobrý, v pohodě. A tak je tam voda. No, dobrý, to ti jsem právě spát. Dobrý, tak takhle. Jsi si jistý, že to zvládneš? Doufám. Tak to když tak zapojíme do něčeho jiného. Provizorně.
Mám problém. Co? Nemám energii v jetpacku. Jo, díky. Nemáš zač. Dobrý. Tak. A vlastně tady to, ten HV Transformer, ten jakoby dáte zase, aby tady byly ty tři tečky, to uděláte tím wrenchem, nejspíš budete mít už elektronický wrench. A tady aby byla jedna tečka, zase tyhle ty tři tečky a takhle to jako dáte od toho co nejmenšího, protože tyhle ty všechny přístroje jezdí vlastně na 312, já nevím kolik bedbox dává. 32, sorry. Pardon, 32 EU. A MFE vydává 512 EU, že jo, takže by to všechno bouchlo. A hlavně určitě musíte mít tyhle ty kabely. Tyhle diamantový. Protože jinak no, vám to bouchne i tak. Už MFE bouchá, když nejsou diamantový kabely. No, no, přesně tak. Už se to nabíjí, nebo ty to ještě nemáš zapojený. Ještě nemám zapojený, počkej. Já si musím dělat. A vlastně si to napojíme na ty naše elektrárny. Kabely. Cože? Tady musím trošku pořešit ty kabely, oni jsou tady docela blbě to. Počkej, no co oni tam jsou? Jo, oni tam. A tak? Promiň, promiň. Jaha. No. Tak se spojí, no, tak nevadí, ne? No. Jo, aha. No, ne, počkej, teď. Počkej. A tak. To mohlo nabíjet. No, docela to skáče. Co skáče? No, EUčka. Koukni do EMSUčka. Jo, to jo? To jo. Na co to máme napojený? To rychle. Jo, aha, my to máme na všechno. No, tak tohle jste plný, že jo, tak. No a tohle jste kolik? 10 milion? No, na 10 milionů EU, no. No, 10 milionů, což je paráda, tam to bylo kolik, 600 tisíc? 600 tisíc, no. No, tak to je docela velký rozdíl. Ale ono to je jedno, no. Ten mas fabrikátor to stejně za chvilku spotřebuje. Protože jak jsme si mysleli, že jakoby ten mas fabrikátor bude v pohodě. Jo, ta házíku teď tak se kryje před explozí, jo. Dobrý. Dobrý. Že je to? Asi jo. Jo? Jo, že je, no paráda. A zvládli jsme to i bez mudrýho. No, přesně tak. Jo, počkej, to je... Teď se kryje před explozí. Dobrý. Co jsi řešil jako? Ne, já jsem ní, aby ta elektřina z toho šla pryč. Aha. Dobrý. Jo, tak paráda. Škoda je, že vlastně, no vlastně není to škoda, to je jedno. A teď máme ještě pár minut, tak co bychom ještě řekli? Začínali jsme takové 20:43, tak to je nějakých 23 minut. No. By to teď mělo jet. Takže bychom mohli bychom skrýt manufakturu. Snad no, nás nezabije. Tam ty jeho kytičky vzadu. No. Jednu jsem mu tam vzal, myslím. Jo, to si pamatuju a hnedka. Vrátí. Doufám, že jsi vrátil. Když se o to nestará. Pořád jí to nemá. Cože? Pořád jí to nemá. Nemá, lidi má tady. Já jsem jí zpracoval, tak on si vzal, jo. Aha. A jak jako rostou kytky? On to tady jenom pro okrasu. Je. A dej se nějak rozmnožovat kytky. Že ne. Tak to je naprtné. To je jedno. Docela. Tak ještě bych vám chtěl říct teda, že dneska v 8, no doufám, že to tam bude jako ještě 6 hodin. Na to tam stihnu dát, uvidíme. Ale tak, když tak i zítra tam budu určitě. Takže v 8 je ten živej chat na Facebooku. Uvidíme. Podle toho, jestli tam budete,
Když tam se zbe skoro nikdo, no, jeden člověk tam byl ještě, no tak to je docela málo. Tak to zrušíme, anebo je to. A taky, že se nás můžete přidat na Skypeu, teď se nás zrovna jeden přidal. A dokonce jsme mu nabídli, že bys nám mohl třeba něco i natočit. Jakoby takovou odměnu pro vás, že můžeme točit díly s váma, s fanouškama. No. Takže doufám, že se vám tenhle díl líbil, že jste se zase něco nového naučili z Industrial Craftu a že se na nás budete znova koukat. A u příštího dílu z Industrial Craftu zase čau. Čau, čau.